Frekventovaný dopravní uzel Fortna v centru města Hradce Králové se spolu s částmi okolních ulic od pátku 1. dubna na několik měsíců kompletně uzavřel. Křižovatku ulic Ignáta Hermana a Komenského čeká přeměna na kruhový objezd. Spolu s ní se také opraví okolí, včetně chodníků a autobusových zálivů, i přilehlý Moravský most. Pro řidiče, cyklisty i chodce je průjezd místem omezený do konce letošního roku. Od září by mohlo dojít ke zpřístupnění této oblasti pro MHD. Do té doby ale budou muset cestující počítat se změnou jízdního řádu i objízdnými trasami. V ulicích po nábřeží Rautenkrancova Jana Koziny je pouze povolen provoz vozidel MHD a vozidel IZS. Zároveň v ulici Komenského je z části od Moravského mostu zákaz vstupu pro pěší i cyklistům. Objízdné trasy jsou značeny na přiložené mapě. Žádáme proto motoristy, aby při své jízdě dbali příslušného dopravního značení a upozorněme chodce, že nelze procházet mobilními zábranami a procházet stavbou, kde by mohli být ohroženi stavební technikou. Trasy 13 linek MHD vedou po objízdné trase ulicemi Orlické nábřeží, Rautenkrancova a Jana Koziny. Pro cestující jsou také zřízeny náhradní zastávky Zimní stadion a soud u budovy krajského soudu. Zastavují zde všechny projíždějící linky. Kompletní uzavírka byla zahájena v pátek 1. dubna a potrvá do konce letošního roku.